Představuji vám pana Pavla Dvořáka, který bude hovořit o pražských skrytých kašnách. A takže, pane Dvořáku, je to vaše, a vy si vyhýbejte. Dnes mám tedy, jak bylo řečeno, přednášku na téma skryté pražské kašny a fontány. Proč pražské kašny a fontány? Zhruba před 16 lety jsem začal pracovat na projektu, který se právě jmenuje Pražské kašny a fontány. Je to vlastně online stránka, na které jsem začal evidovat všechny existující vodní prvky v Praze. Původně to byl jen takový hobby projekt, kdy jsem se snažil spíš dělat takovou fotodokumentaci. Neplánoval jsem nic většího, ale postupem času se ten projekt trošku vymknul kontrole a nakonec je z toho teda databáze, která zahrnuje něco kolem 700 kašen a fontán jenom v Praze. To číslo možná zní neuvěřitelně, když člověk chodí po Praze, tak mu přijde, že tady tolik kašen a fontán ani být nemůže, ale pravda je taková, že většina těch, nebo velká část těch kašen a fontán je někde skryta a my si dneska právě ukážeme některé z nich. Já jsem vybral taková tři témata nebo tři okruhy. A sice to budou kašny ve dvorech historických domů, a pak kašny v budovách velvyslanectví a na konci se podíváme i na kašny v areálu Pražského hradu, ale ty, které teda nejsou veřejně přístupné. A hned na úvod teda bych rád podotknul, že většina těch fotek, které dneska uvidíte, jsou téměř tak stará jako ta databáze, to znamená vznikly zhruba v roce 2006. A je to vlastně z toho důvodu, že tenkrát, když jsem začal pracovat na té databázi, tak mě oslovili z magistrátu hlavního města Prahy, z odboru památkové péče. A domluvili jsme se na spolupráci s tím, že mi pomohli se vlastně dostat právě do těch často nedostupných míst, budov a nádvoří a hlavně velvyslanectví. Takže právě ty fotky pocházejí tady z té doby. Logicky se do těch velvyslanectví nedá dostat celkem téměř vůbec, takže neručím za to, že ty fontány a kašny vypadají do dneška pořád stejně. Minimálně vím o několika, u kterých vám řeknu, že už jsou třeba funkční, že jsou opravené, ale ten stav, který teda uvidíte na těch fotografiích, nemusí odpovídat skutečnosti. Takže to jsem chtěl jenom říct na úvod. Pokud náhodou někdo některou z těch fontán bude znát a ví, že byla opravena, tak mi klidně můžete potom dát vědět a můžu to potom upravit i na stránkách. Tak, začneme tedy s těmi historickými domy. První, kterou tady máme, je ve dvoře domu U zlatého slunce, což je na Poříčí, naproti Bílé labuti. Ten dům, tak jak vlastně dneska existuje, ten vznikl v letech 1804 a 1846 tam byly přestavby původních gotických a barokních domů. A úplně ta poslední varianta, nebo ta poslední rekonstrukce, která vlastně vtiskla tomu domu a ten vzhled, jak ho známe dneska, nebo jak vypadá dnes, je z roku 1914. V té době, nebo v tom roce, vlastně proběhla nákladná památková obnova, která vybavila ten dům právě mimo jiné fontánou, kterou vidíte, nebo kašnou, kterou vidíte tady v atriu. Ta kašna nebyla nebo není funkční teďka aktuálně. Jak vidíte, tak je přední záhon, nebo byl přední záhon, ale ta kašna byla opravena i v roce 2002, respektive celé to nádvoří.
A takže funkční může být, ale což je bohužel případ většiny kašen, které uvidíte dneska, že funkční jsou, ale neprovozují se, protože náklady spojené s provozováním fontány nebo což je ta častější, což je ten častější případ, není, kdo by se o to staral. Jo? Nikomu se do toho nechce a je samozřejmě jednodušší, aby tam jenom ta fontána byla, ale nikdo ji nemusí udržovat, nemusí se vyměňovat čerpadlo a tak dále a tak dále. Takže ve většině případů i tady v těch interiérových kašnách a fontánech jsou bohužel bez vody, což je, myslím si, škoda, ale není to samozřejmě jenom případ těch interiérových nebo těch vnitřních fontán a kašen. Když půjdete po Praze, tak uvidíte spousty kašen a fontén, které bohužel nejsou v provozu, i když tam kolikrát stačí jenom, dejme tomu, nějaká drobná oprava, úprava a mohly by fungovat. Ale bohužel tam není často vůle. Tak, pak jsou tady dvě takové zajímavé, sice teda jenom zbytky kašen, které existují na rohu Václavského náměstí a Štěpánské, vevnitř v pasáži, nebo teda ne v pasáži, ale ve dvoře paláce Rokoko. Jinak se mu také říká Šupichův dům nebo Šupichovy domy. Ten dům pochází z let 1913 až 15 a byl postaven ve stylu pozdní secese s prvky převzatými z kubistické architektury. Stavitelem toho domu byl Matěj Blecha, který odkoupil společně s doktorem Josefem Šupichem a Janem Černým původní Erenthalský palác, včetně přilehlých parcel. Ten palác se zbořil a právě na jeho místě se postavil tady ten nová kancelářská budova. Na výstavbě toho domu se podílela Pražská společnost pro stavby betonové a železobetonové a objekt byl vybudován pro Moravskou agrární a průmyslovou banku. V té stejné době byly stavěny i architektonicky příbuzné domy číslo popisné 626, 794, které jsou vlastně vedle. A právě v rohu, ve dvoře toho rohového domu, se do dnešní doby tedy už dochovaly jenom zbytky původní kašny, která je relativně unikátní v Praze tím, že má kubistické motivy, respektive nahoře ten lvíček. Ta kašna vlastně se stávala dole z nádrže, ze které nahoru vedl ten toskánský sloupek a nahoře byla právě soška lva. A autorem, nebo respektive architektem, byl Emil Králíček, který vlastně se podílel i na vzhledu těch domů. Potom je tam druhý dvůr, ve kterém byla obdobná kašna, ale u té se teda do dnešní doby už nedochovalo prakticky vůbec nic, kromě toho sloupu, takže dnes byste z toho nepoznali, že to vlastně nějaká kašna byla, ale byly vlastně identické v každém tom dvoře, byla jedna z těch dvou. V tomto dvoře byla ještě jedna kašna, tady nemám teda fotku, protože z ní se nedochovalo prakticky vůbec nic, zůstal tam jenom takový portál s kruhy ve zdi, která byla taky v tom kubistickém stylu. Možná, když byste se podívali u kostela Nejsvětější Trojice v ulici Magdaleny Dobromily Rettigové, která je taková neúplně pěkná, kdo to tam znáte, je to, teď jsou tam výtahy do metra B v Národní třída, tak za ní, teď je to tam, myslím, ještě pořád zaterasené, tak tam na stěně toho kostela zvenčí je taky kašna, která právě je v kubistickém slohu a vypadá vlastně podobně jako tady v tom atriu. Tak, další kašna je v restauraci Usupa, nebo v nádvoří restaurace Usupa v Celetné ulici. Ten dům je vlastně průchozí, dá se, nebo
běžně se nedá, ale je průchozí jak z celetné, tak z ovocného trhu. Z ovocného trhu je to vlastně moderní budova, která tam vznikla vlastně v první polovině nebo v polovině 20. století. A na nádvoří toho prostranství se nachází kašna, která by mohla někomu evokovat, že je taky, že je historická, ale vlastně není. Ta plastika, která je na té soše, která je na té fontáně, je od akademického sochaře Jiřího Babička a pochází z roku 1955. Ta, která, jak vidíte, v době focení byla funkční, nevím, jestli funguje i dnes. Ta voda vlastně tekla tady dole ze spodu pod tou plastikou. Tak, další fontána, která, nebo kašna, která je schovaná velice důmyslně, je na takové podestě domu v Konvické ulici číslo 10. Ten dům ve středověku se nazýval Červeným domem, v roce 1429 patřil rybáři Duchkovi a není divu, proč patřil rybáři, protože voda z řeky v té době zasahovala různými zálivy až do Bartolomějské ulice. Dřív se tomu místu také říkalo Benátky. Dnes je na tom místě teda novostavba, nájemní dům z roku 1936, dílo známé stavební firmy Pytl a Brausewetter. A v době budování novostavby byl spolumajitelem sochař a restaurátor Kocourek. Autora té kašny se mi dohledat nepodařilo, nejsou bohužel jako k většině těch plastik a soch ze starší doby nejsou žádné zdroje, nejsou o nich žádné informace, pouze výjimečně, takže dnes u většiny kašen vám řeknu, že autor není známý, ale pokud byste samozřejmě někdo věděli, tak budu rád za případné doplnění. Tak, nyní jsme se přesunuli na druhou stranu řeky, na malou stranu do Nerudovy ulice, do paláce Kinských. A ta historie toho paláce je poměrně dlouhá. Ten palác, nebo respektive ten původní dům, získal František Oldřich Kinský v roce 1667. Na přestavbě toho domu se podílel významný stavitel Francesco Lurago. Ten palác měl dva dvory a poměrně rozlehlou zahradu, která zasahovala i za sousední domy. V zahradě byla vytvořena i sala terena a v první polovině 19. století proběhly další úpravy, na kterých se podílel stavitel František Zelinka. V roce 1818 probíhala rekonstrukce jiné zahrady, která byla, jiné kašny, která byla v zahradě. Upravovaly se vázy, obruby, vodotrysku, a opravovala se právě i tato kašna na nádvoří. V roce 1924 se opět opravovala barokní zahradní kašna, která měla původně čtyři sochy ve stylu ročních období. Ale bohužel ta velká zahradní kašna se nedochovala, ta byla zničena pravděpodobně při úpravách v roce 1949. Do dnešní doby tedy se zachovala aspoň tedy tato kašna, která je na nádvoří, na prvním nádvoří zasazená do niky. Jak vidíte, tedy je osazena plastikou nebo sochou ženy s náručí květů a dole pod ní je tryska, ze které teče voda do té pískovcové nádrže. Ten dům možná budete znát, protože zvenčí je velice bohatě zdobený. Jsou tam sochy, teď mi to vypadlo. No, jsou tam atlasové, kteří nesou ten podél toho portálu, schody sochy atlasu. Tak jak se jmenuje ten člověk? Není to určené, je to prostě nějaká dívka z květy.
Tak, další kašna, o které třeba vám můžu říct, že ta už je opravená, vypadá trošičku jinak a je funkční, tak se nachází v Hartikovském paláci. Ten palác je v Tunovské ulici a ten palác se jmenuje Hartikovský, jinak se mu také říká Šalmberský. Tak a dům byl postaven panem Benešem z Kravařek, což byl úředník císaře a krále Karla IV. Před rokem 1370 koupil tento dům Petr Litomyšlský a v roce 1499 ho koupil nejvyšší kancléř Jan ze Šelmberka, proto také Šelmberský. V 17. století dům vlastnili smyslovští a v roce 1668 ho Marie Anna Smyslovská odkázala pražskému konventu řádu karmelitánů o Panny Marie Vítězné. A následně byl dům z řádu prodán Hartigům, kteří ho vlastnili 100 let až do roku 1818. V 15. století se domu říkalo kancelář královská, v 17. století dům u Zlatého kapra, ale také Šelmberský či Smyslovský právě podle majitelů. V době působení na Karlově univerzitě před první světovou válkou v tomto domě dokonce bydlel Tomáš Garrigue Masaryk a spisovatelka Tereza Nováková. Po první světové válce dům koupilo Německo jako své velvyslanectví a pro jeho potřeby ho upravoval v letech 1921 až 1922 architekt Adolf Fehr. Dům je chráněn památkovým úřadem od roku 1952. V roce 1945, nebo od roku 1945, využíval objekt český Červený kříž a ten je vlastnil až do relativně nedávné doby, kdy dům zakoupila investiční skupina TTP Invest, která zahájila komplexní rekonstrukci objektu a i přilehlé zahrady. Ten dům je poměrně rozsáhlý. Je to vlastně třípodlažní budova, má velký historický kamenný portál právě z té Tunovské ulice. A v zahradě se tedy nachází ohradní, nebo malá ohradní zeď, ve které je tato kašna. Ta kašna vlastně je to zbytek původního barokního portálku nebo výklenku s trojúhelníkovým štítem, v kterém je oválná kartuš s bystou muže a v té edikule je umístěna fontána. Dnes má právě teda nově opravenou tu trysku, takže dnes, v dnešní době už tam není tadyhle ten maskaron, který tam byl v té době, kdy jsem to fotil. Dá se tam výjimečně do toho domu dnešní doby dostat, pokud si zaplatíte nějakou oslavu a podobně, tak můžete. Tak, nedaleko od tohoto paláce je další palác, který teda do dnešní doby je bohužel stále neobsazený, nic se v něm neděje a pomalu chátrá. Ten palác je poměrně velký, když byste se k němu přišli podívat ze Sněmovní ulice, tak má, myslím, 4 podlaží, ale když stojíte potom na zahradě toho paláce, tak vám přijde, že je to vlastně jenom taková malá velka, což je vidět tam na té fotce vlevo, že ta zahrada je vlastně o hodně vyvýšená, je dobře vidět i z terasy Pražského hradu. Když se podíváte dolů, tak je tam dokonce vidět i právě tahleta malá fontánka s kachnami. Ten palác se jmenuje, nebo říká se mu Bilant Rajtovský, nebo také Harboval Šamaré. A ten vznikl, nebo začal vlastně vznik, se počítá někdy od roku 1580, kdy byl zrušen hřbitov a na jeho místě tam byl postaven dům. Potom v roce 1685 započala masivně raně barokní přestavba tohoto domu pod vlivem architekta Jeana Baptisty Matteji.
A byl tam i kostel, který byl využíván do roku 1784. A v 18. 19. století tam už žádné významné zásahy neproběhly, ale proběhly tam až vlastně ve 20. století, kdy zde sídlil podnik Transacta, který tam měl kanceláře. Právě pravděpodobně z této doby pochází i tyto tři, nebo tato fontána betonová, která nahradila původní fontánu, která tam v té zahradě stála, která se tedy nedochovala. My jsme teda podobnou kašnu ještě našli, a teď nevím, kde, jestli mi to připomeneš. V Dobrandově, pod Habrovou a ještě někde na Nezvíkově. Já jsem teda ještě tady nepředstavil Tomáše, který mi s databází pomáhá taky, takže je spolu autor některých fotografií, textů a tak dále. Jaká ta byla může Transacta. Transacta. Z té doby vlastně se tam dochovala ještě v nádvoří studna, já ji tady nemám, s takovou kovovou mříží a skleněnou plastikou. A ještě v té zahradě na druhé straně vlastně uzdi je jedna fontána nebo jedna kašna, která je o poznání zajímavější, ke které vám bohužel opět neřeknu žádné informace, jenom to, že je to tedy barokní kašna s puty, kteří nesou dva erby, a stejný ten erb je potom nahoře i ve štítu nahoře nad tou nikou. Tím, že teda palác je do dnešní doby neobsazený, tak pochopitelně ani fontány nejsou v provozu a bohužel také postupně chátrají. Tak další relativně jednoduchá kašna se nachází v činžovním domě v Karmelické ulici, číslo 15. Je to kašna, která původně stávala v zahradě, ještě vlastně na přelomu 19. a 20. století na fotografii Zikmunda Rácha je vidět zarostlá v křoví. V roce 1821 se ten dům klasicistně přestavoval podle návrhu architekta Poláka, a to je právě podoba toho domu, která se zachovala dodnes. Další pak ještě drobné úpravy probíhaly v letech 1848, konkrétně v druhém patře v tom pravém dvorním křídle, a 1886 třetí patro do dvora, tam se přistavovali pavlače. Ten dům je nárožní, třípatrový, a tvoří svým průčelím severní pohledovou kulisu sousedního kostela Panny Marie Vítězné a má půdorys písmene U se dvěma dvorními křídly a nepravidelným obdélným dvorem ukončeným opěrní zdí zahrady. Ten dvůr je položený níž než okolní terén a chrání ho opěrná zeď s nikou, v níž je právě tahle ta kašna, která tedy pochází původně ze zahrady. Jak mi před lety někdo psal, tak byla opravena a funguje, ale bohužel teda jsem se tam od té doby nestihl dostat, takže jenom musíte věřit této informaci. No a zůstáváme stále na Levém břehu, ale posunuli jsme se teď na Hradčany. A máme tady opět jednu novodobější fontánu, ačkoliv z dnešního pohledu už zase až tak nová úplně není. Nachází se tedy v domě pážat pánů z Martinic. Ten dům je dnes také stále prázdný, nevím, jestli se tam něco děje nebo plánuje dít. Každopádně je to tedy jednopatrový dům se sgrafitovou výzdobou, ten vznikal postupně od 16. století. Na přestavbě z roku 1666 se podílel významný architekt Carlo Lurago. Na městišti dnešního domu stávaly původně ve středověku tři domy, z nich se v podstatě do dnešní doby nic nedochovalo. A po požáru roku 1541 dům vystavili bratři ze Šternberka. Poté, co objekt získal Rudolf II. Pro dům pážat, došlo k radikální přestavbě.
Jednotně bylo vybudováno vstupní severní křídlo, křídlo západní a část křídla jižního. V roce 1666 došlo k barokní přestavbě podle Karla Hluraga, ta se tedy ale nedotkla dispozice. A po přestavbě na konci 17. století byl dům používán pro bydlení sociálně slabších zaměstnanců Pražského hradu. K dalším úpravám došlo až na počátku 19. století a na jeho konci k adaptaci na Hradčanskou opatrovnu. Další úpravy proběhly v roce 1955, a což je nejdůležitější pro naši fontánu, i v letech 1974 až 1976, kdy probíhala velká rekonstrukce. Ta lichoběžníková parcela areálu je zastavena nárožním jednopatrovým čtyřkřídlým objektem s dvorem uprostřed. Na východní straně je ponechána zahrada zhruba trojúhelníkového půdorysu, ohraničená ze dvou stran ohradní zdí. V tom roce 1973, než započala ta přestavba, se stal majitelem toho domu útvar hlavního architekta, nebo uživatelem toho domu, útvar hlavního architekta města Prahy, který právě provedl tu rekonstrukci. Obnovu vedl pražský stavební podnik národní podnik JZD Čejkovice a Ústředí uměleckých řemesel podle projektu inženýra architekta Stanislava Hubičky z projektového ústavu dopravních a inženýrských staveb v Praze. Investorem byl útvar hlavního architekta města Prahy. A právě z té doby pochází malá fontána na nádvoří s betonovou koulí uprostřed. Autory fontány byli sochaři Václav Hlavatý, Josef Vytvar, Alojzie Vyškovská a inženýr-architekt Stanislav Hubička. Jak vidíte, dneska teda opět nefunguje, ale jak jsem říkal, celý ten dům je teďka aktuálně bez nájemce. Už ne? Dobře. Super. Tak. Další kašna, která už je tedy v lepším stavu, a pokud budete mít štěstí, nebo už jste možná měli, tak ji můžete vidět i na vlastní oči. Obvykle v některé významné dny nebo v rámci třeba open house bývá Hrzánský palác otevřený. Ten se nachází na Loretánské ulici číslo 9. Ten objekt stojí na místě původně gotického domu, který ve 14. století patřil svatovícké kapitule a poté císařskému dveřníku Henslinovi. Od něj budovu koupil roku 1359 stavitel Petr Parléř, který ale někdy před rokem 1372 opět prodal. Od poloviny 15. století se zde rozkládala tzv. Poustka, kterou městská rada přidělila krejčímu Matesovi. Dům na tomto místě postavil teprve Míšinský půrkrabí a nejvyšší český kancléř Jindřich Splavna. Od jeho dědiců budovu pro sebe získal Jindřich Mikuláš Lobkovic a zvelebení se tomuto domu dostalo teprve až od Adama staršího ze Šternberka v letech 1588 až 1600. Další stavební úpravy potom provedl Oldřich Desiderius Pruskovský z Pruskova, což byl komorník císaře Rudolfa II. Ten dal budovu renesančně adaptovat a zvýšit o jedno patro do Loretánské ulice a současně objekt v roce 1608 rozšířil o domek do ulice Úvoz, koupený od jistého Jiřího Šimka. Po Bílé hoře náležel objekt v Loretánské ulici také šlechticům. Jedním z nich byl nejvyšší zemský sudí a nejvyšší hofmistr Wilhelm Albrecht Krakovský z Kolovrat. Ten v roce 1657 připojil k areálu ještě další parcelu v Úvoze. V letech 1658 až 59 pak nákladně vybudoval zadní pětipodlažní dům a spojovací západní křídlo. Tím tedy objekt získal charakter paláce. Syn Viléma Albrechta, Jan František, v roce 1688 dům spojil se svým sousedním palácem, nazývaným dnes Lichtenštejnský. Vznikl tedy areál, nebo vzniklý areál získal roku 1708 Sigismund Valentin Hrzán z Harasu na úhradu četných pohledávek. Ale jak to bývá, opět za 4 roky musel nový majitel oba domy opět rozdělit.
z čehož vznikly tedy Dietrichštejnský palác, ten připadl jako vyrovnání dědického podílu Kolovratově sestře Anně Polixéně Svobodné paní z Písnice. A také hrabě Hrzán zemřel v dluzích, jeho vdova Klaudie, rozená hraběnka de Suše, sice palác při dražbě roku 1728 zachránila, ale již o 10 let později se také ona dostala do konkurzu. Zadlužený dům přešel po složitých jednáních v roce 1756 na metropolitní kapitulu svatého Víta, která zde zřídila sídlo kapitulního proboštství. A protože v té době již platily osvícenské zákony omezující církevní statky, museli se kanovníci zavázat, že palác nebude veden jako církevní majetek a že tu během pobytu císařského dvora v Praze poskytnou ubytovací kapacitu. Stejné závazky měly tehdy i další domácí páni, jak na Hradčanech, tak i na Malé Straně. V době, kdy se Hrzánský palác stal sídlem kapitulního proboštství, získal svou současnou vnější podobu. Tu základní nebo zásadní přestavbu lze klást do období probošta Františka Kazimíra Strachovského, rytíře ze Strachovic. Tehdy vzniklo dodnes dochované pozdní barokní průčelí do Loretánské ulice. A v roce 1915 jsme se trošku posunuli. Dům koupil malíř Ferdinand Engelmüller, což byl žák Julia Mařáka. Umělec, jehož dnes připomíná relief s portrétem v nádvoří, si v zadním křídle toho domu nebo toho paláce zřídil svůj ateliér. Za spolupráce konzervátorů vídeňského památkového úřadu zde byly v roce nebo až do října 1918 prováděny rozsáhlé restaurační práce, během kterých se nalezly fragmenty z grafit, ale i vnějších maleb ze 16. století. A v roce 1937, což je taky zajímavé, si zřídil v domě ateliér malíř Jan Slavíček, který z ateliéru maloval jeho známé Pohledy na Prahu. Bohužel tedy tak v letech 1949 až 54 byl celý objekt podle projektu Viléma Lorence rekonstruován, což ale nebo ta rekonstrukce byla velice radikální a byl upraven pro reprezentační účely Ministerstva informací a osvěty, později tedy pro předsednictvo vlády. Ta představba odstranila celý ten dvorní trakt, v patře vznikly velké sály a vlastně změnilo se celé dispoziční, celá ta dispozice toho paláce. Bylo tam doplněné nové velké schodiště a podobně. Vrcholem té adaptace pak představovalo osazení monumentálních děl socialistického realismu, zejména z grafita Adolfa Zábranského, se Sovětským svazem na věčné časy nebo mozaiky z pionýry podle návrhů někdejšího surrealisty Vojtěcha Titlbacha. Naštěstí se tedy do dneška dochovala připomínka barokní éry tohoto paláce, což je socha Herkula, která je tedy v prvním nádvoří a která vidíte, do dnešní doby je zrekonstruovaná a funguje, pokud se tam tady půjdete podívat. A jak asi víte, tak v současné době ten palác slouží k reprezentačním účelům předsedy vlády České republiky. Tak, další kašna, která se skrývá na Malé Straně, se nachází v bývalém Vlašském špitále, což je v ulici Vlašská a Škorkova. Ten špitál, nebo ta historie toho špitálu vlastně se odvíjí od 17. století, kdy tehdy početná italská komunita ve Vlašské ulici na Malé Straně zbudovala právě tento špitál, což bylo charitativní zařízení, zejména teda pro vlastní potřebu, ale hlavně pro opuštěné a nemocné. U toho špitálu vystavěli mimo jiné také kapli svatého Karla Boromejského. Nemocnice a sirotčinec měli podporu císaře Rudolfa II., který ústavu odpustil všechny daně a dovolil přijímání darů a odkazů.
Ten ústav měl také plnou podporu sousedního Strahovského kláštera. Za Josefa II. Byl sirotčinec v roce 1789 zrušen, i když pečoval s úspěchem o více než 80 chudých, 32 žen, 10 kojenců a 716 sirotků. Ústav měl v době zrušení na hotovosti asi 300 tisíc zlatých. Majetek propadl bohužel státu, kostel i budovy špitálu byly v roce 1791 prodány pražskému měšťanu Františku Millerovi za 3000 zlatých. V objektu byla zřízena továrna na hedvábí, v níž se zpracovávaly zámotky bůrce Morušového. I siročinec se již dříve teda na této práci podílel, paradoxně. Ty Moruše se pěstovaly hlavně v příkopech podél pražských hradeb, při jejich boření ve druhé polovině 19. století však byly zničeny. V roce 1830 Italové znovu vykoupili svůj někdejší majetek a obnovili sirotčinec, který tady vlastně vydržel až do počátku 20. století. V dnešní době se zde nachází, nebo dům opět spravují Italové a nachází se zde Italský kulturní institut. A v nádvoří toho bývalého tedy špitálu se zachovala do dnešní doby kašna, která má tvar čtyřlístku, je vlastně zastavena ze čtyř kruhových oblouků a v půdorysu připomíná ornament. Prostřed na té zítce je tedy kartuš lemovaná proplétajícími se akantovými listy. Pravděpodobně je možné, že ta kašna pochází někdy z druhé poloviny 17. století, ale ten chrlič uprostřed, ten je mladší, ten je datovaný rokem 1831. Nevím opět tedy, jestli je do dnešní doby opravená, tenkrát opravená nebyla. Další kašna, která mám zajímavou historku, protože v době, kdy jsem se teda snažil kašnu fotit, tak zde ještě byl řád kláštera bosých karmelitek, nikoli karmelitánů, kteří jsou tam nyní. A ta kašna byla v klauzuře, což tedy je místo, kam jsem se pochopitelně teda nemohl dostat. Takže jsme se domluvili se sestrami a oni si ode mě vzali foťák a tu kašnu pro mě vyfotili. Takže jsou to unikátní fotky přímo od sester bosých karmelitek. Jinak teda ta kašna se nachází v areálu kláštera, který je na Hradčanském náměstí. První zmínka o chrámu svatého Benedikta na Hradčanském náměstí se datuje do roku 1353, kdy byl farním chrámem městečka Hradčan. V letech 1494 až 1541 byl přestavěn a v roce 1626 se stal majetkem řádu Barnabitů, kteří při chrámu vystavili raně barokní klášter. Stejně taky kostel prošel barokní úpravou při přestavbě v roce 1720. V roce 1792 přešel chrám i klášter do vlastnictví ženské větve řádu karmelitánů a tam vlastně vydržel až tedy do relativně nedávné doby. Respektive byla tam určitá pauza a sice od 50. let, konkrétně v roce 1958 a 60 proběhla adaptace celého toho areálu na státně reprezentační účely a ten klášter byl vlastně přebudován na reprezentativní hotel. Až teprve v roce 1991 byl opět navrácen řádu bosých karmelitek. Ta kašna tedy se nachází, jak jsem teda zmínil, nebo nacházela v té popežské klauzuře, je zasazená do stěny a ten výklenek je upraven tedy jako umělá grota, nebo jeskyně. Opět tedy fontána, nebo ta kašna se neprovozovala, nevím jak teda dnes, ale zajímavostí bylo, že byla napojena jak na vodovod, tak na dešťovou vodu. To znamená, ta voda tam stékala z okapu napojeného na trubku, ústící do té kašny.
Tak, další kašna, která, nebo dvě kašny, které jsou na Hradčanech, jsou v Toskánském paláci, který je na Hradčanském náměstí. Je to vlastně takový velice velký nepřehlednutelný palác, který je naproti Hradčanského náměstí, naproti Pražskému hradu nebo vchodu do Pražského hradu. A v jeho nádvoří jsou dvě kašny. Jedna je tady s rybou a druhá je s Herkulem. Tak já nebudu tady, ta historie toho paláce je hodně dlouhá, aby jsme to trošku zkrátili. Takže já skočím vlastně do novodobé historie toho paláce. V podstatě až ten palác byl posledními majiteli, byli Habsburkové, kterým patřil až do roku 1918. A po vzniku Československé republiky vznikla vlastně, nebo začala psát nová kapitola tohoto paláce. Vlastníkem se stal stát a do objektu bylo umístěno ministerstvo zahraničních věcí. Později byla teda většina odborů přestěhována do nedalekého Černínského paláce, který byl obnovený Pavlem Janákem. Nicméně ten toskánský palác nadále sloužil potřebám ministerstva. Podstatnější úpravy byly provedeny architektem Bohumírem Kozákem v letech 1941 až 1942. A v roce 1956 byl palác adaptován pro účely vědeckých ústavů. Další rekonstrukce proběhla potom v letech 1994 až 1998 pod vedením architekta Pavla Kupky. Palác byl renovován tak, aby odpovídal potřebám ministerstva zahraničních věcí a současně, aby byla zachována jeho původní podoba v barokních detailech. Zajímavostí je, že na výtvarném řešení se podílel sochař Karel Nepraš, který jehož práci můžete vidět před tím palácem, který vlastně tam vytvořil pískovcové figurální sloupky na chodníku. Jejíž obdobu můžete najít i před Lichtenštejnským palácem, ovšem v kovu na malé straně, tady vlastně nedaleko odsud. A v interiéru mimo jiné teda Nepraš vytvořil i takový pískovcový rám pro výklenek bývalého krbu. Takže to je jenom zajímavost k tomu, k té rekonstrukci. Tak, teď jsme se vrátili opět na druhý břeh Vltavy, a sice na Staroměstské náměstí, kde uvnitř budovy Ministerstva pro místní rozvoj byste našli tuto fontánu. Ta fontána je od sochaře Ladislava Šalouna, jedná se tedy o bronzovou fontánu dívky v rákosí, jedná se o alegorii vody. Tu sochu odlila firma Srpek z Brandýsa nad Labem a pochází zřejmě z roku 1901, v té době, kdy vlastně vznikla ta budova tehdejší pojišťovny, dnes tedy Ministerstva pro místní rozvoj. Pokud vím, tak fontána funguje a dá se teda na rozdíl od těch ostatních spatřit, pokud se půjdete do budovy podívat. Nevím, jestli úplně přímo je přístupná, ale dá se tam k ní dostat. Tak, další fontána, ke které se nedostanete, tak ta je v budově Ministerstva financí, což je budova, kterou asi znáte, je tady v Letenské ulici, ale druhou část má teď mi padl název té zahrady. Do Vojenových sadů, ano. A protože původně se jednalo také o klášter, tak se tam dochovaly některé prvky z toho kláštera a mimo jiné tedy je na chodbě toho vlastně jedné části té budovy je tam tato fontána,
která připomíná grotu. Možná vám to může trošku připomínat i fontány, nebo i tu grotu, která je ve Valdštejnské zahradě, opravdu velmi podobně. Původně ta fontána byla, nebo ta kašna byla napájená vodou z Petřína. Bohužel později ta voda byla přerušena, ten přívod byl přerušen, takže nyní už je tedy jenom napájena čerpadlem. No, vlastně ta voda tam cirkuluje. Tak, další částí jsou budovy velvyslanectví, které se tedy nacházejí ve většině na malé straně, až na jednu nebo až na dvě výjimky. Velice hezká fontána nebo kašna je v zahradě velvyslanectví Velké Británie, které je tedy v Tůnovské ulici číslo 14. Ta fontána teoreticky je vidět také z Pražského hradu, z terasy, ale jenom v zimě, když opadají ty stromy. Jinak je schovaná pod takovým obřím stromem. Myslím, že to je jasen, nebo dva dokonce jsou tam. Ten bazének je zapuštěný vlastně do země, takže je v úrovni trávníku. Je vyložený takovou drobnou keramickou mozaikou a uprostřed je teda pískovcová soška andělíčka na tom soklu. Ta kašna měla zajímavou tradici, nevím teda, jak to bude teď, ale každý rok, den před oslavami narozenin britské královny, musel velvyslanec se sklenkou whisky vstoupit do bazénku, většinou teda vypuštěného, a nabídnout jí sošce, což bylo tedy proto, aby následující den při té oslavě bylo pěkné počasí. Takže uvidíme, jestli se tradice zachová i teď. Tak, další zajímavé dvě fontány jsou na pozemku velvyslanectví Polska v Valdštejnské ulici. Jedna z nich je tedy, nebo takhle, je to původně velká zahrada, která se říká Velká Firstenberská, která je rozdělena na dvě části. Ta spodní část patří právě velvyslanectví Polska, do které se tedy běžně nedostanete, ale ty fontány, konkrétně tuhle tu můžete vidět, toho chlapce s jeřábem můžete vidět i z ulice. Když se budete dívat skrz mříže, tak je relativně hezky vidět. Druhá, kterou z ulice neuvidíte, tak je trošku schovaná za tím palácem a je to pískovcová socha Neptuna. Ta zahrada potom pokračuje nahoru do té terasovité části, která je od roku 2008 zrekonstruovaná. Tam se můžete jít podívat. Tam je tedy také fontána, nebo je tam taky kašna uprostřed zahrady, vlastně ve schodišti. Je tam takový jednoduchý oválný bazén. Tak, úplně ne okouzlující kašnu mají v bulharském velvyslanectví v krakovské číslo 6. Nevím, jak aktuálně, ale teda v době focení nepůsobila nějak moc reprezentativně, ani rozhodně nebyla ani funkční. A byly v ní teda nasázené květiny. Ještě na počátku 20. století tam byl i vidět chrlič, který se teda do dnešní doby nedochoval. Takže je to jenom bohužel takové v podstatě větší květináč na květiny. Naopak, Rumunsko má velice dvě pěkné kašny. Rumunsko má velvyslanectví v Nerudově ulici číslo 5 na malé straně a v krásném nádvoří mají dvě fontány nebo dvě kašny. Ten palác se jmenuje Morzinský
Je to barokní palác, je dílo Jana Blažeje Santiny Eichla. A to je to, co jsem se splet, ano, tady to je ten dům, který má ty portály a balkon a které nesou mouřenění. Tak, takže tohle je ten dům s tím balkonem. Tu sochařskou výzdobu v celém tom paláci vytvořil, nebo je dílem Ferdinanda Maximiliana Brokofa. Ten samotný palác pochází z let 1713 až 14 na původním místě středověké zástavby. Původně tam byly teda 4 domy, které se potom spojily do jednoho velkého paláce. A ten palác má velkou, nebo relativně širokou parcelu, jsou tam 2 dvory. A v tom zadním, při průjezdu do toho zadního dvora, což je tady vlastně je ten průjezd, tak jsou tam 2 niky s těmi 2 nádržemi, s těmi kašnami. A v té jedné je teda socha, která pravděpodobně je to teda Herkules. A v té druhé kašně jsou 3 puty s nádobami, ze kterých by měla teda vytékat voda. Pravděpodobně tedy i obě 2 ty kašny pochází z Brokofovy dílny. Kousek naproti je velvyslanectví Itálie, které má v nádvoří také kašnu. Jak ale můžete vidět, tak ta socha úplně do toho výklenku moc nezapadá. Jedná se vlastně o kopii, zmenšenou kopii Venuše Melské. Je teda dost pravděpodobné, že tam původně byla nějaká jiná socha na té kašně, než teda tato. Jinak ten palác se jmenuje Kolovratský, respektive Thun Hohensteinský. Opět se zde setkáme s Janem Blažejem Santinym Eichlem, ale další umělci jako Giovanni Antonio Lurago nebo Bartolomeo Scotti. Sochařskou výzdobu, zejména ten vstupní portál s mohutnými orlicemi, vytvořil Matyáš Bernard Braun. A další významná jména, která jsou spojená s tímto palácem, je například i Josef Zítek, který se podílel na obnově schodiště a interiéru někdy v letech 1869 až 71 a malbami přispěl František Ženíšek, Josef Scheibl a Josef Tulka. Jinak ten dům v roce 1768 získal společně s věnem manželky Václav Hrabě Thun z Hohensteinu, což byl poslední dědic rodu Jaroslav František, ten ho prodal v roce 1924 italské vládě, která teda má zde dodnes velvyslanectví. Tak, ani Německo nemůže být ochuzeno o fontánu, ale jak vidíte, tak fontána není tedy úplně asi to nejzajímavější, co na zahradě německého velvyslanectví najdete. Takže možná spíš než fontánu bych zmínil třeba sochu od Davida Černého, trabant s nohami na zahradě. Já ho tady teda nemám bohužel vyfocený, který se jmenuje Quo Vadis a ta socha tam byla umístěna natrvalo někdy po roce 1991. Opět na malé straně je velvyslanectví Irska, které je v ulici na tržiště číslo 13, kde mají dokonce 3 kašny. Jedna z nich se nachází tady hned ve dvoře toho paláce, když se vejde do nádvoří. Je to taková kaskádovitá kašna pod schodištěm, které vede nahoru na stupňovitou zahradu. Když se vyjde nahoru až na tu zahradu, tak je tam další kašna, která je tedy novodobá. Je tam před tou horní přístavbou moderní. A je tam i 3. kašna, která je vlastně napravo, tedy toho pohledu vpravo. V té ohradní zdi je takový výklenek, ve kterém je teda zarostlá břečťanem taky moderní kašna. Pravděpodobně to orlice, orel, nedá se to z toho poznat. Tak a moc hezkou kašnu mají také Švédové, kterou také můžete vidět skrz plot, když půjdete ulicí Úvoz od Strahovského kláštera, tak po levé straně
je tam vidět fontána, která funguje samozřejmě jenom v letním období. A je to, bohužel vám teda autora Akašny také neřeknu. Tak, poslední část jsou tedy kašny v areálu Pražského hradu, jak jsem říkal, teda ty, které nejsou běžně přístupné. Samozřejmě existuje výjimka, jsou někdy možnosti se dostat do těch skrytých nebo nepřístupných částí Pražského hradu, takže pokud budete mít šanci, nebo už jste možná měli, tak se dostanete i k těmto kašnám, nebo téměř ke všem. Jedna z nich je teda Lví kašna, která je v přízemí jižního křídla. Ta kašna je vlastně při vstupu z rajské zahrady, který se teda ale běžně nepoužívá. Byla vytvořena podle návrhu architekta Josipa Plečníka a byla sem umístěna v roce 1923 při úpravách bytu Tomáše Garrigua Masaryka a jeho propojení s jižními zahradami. A ta nádrž je novodobá. Ta hlava lva je pravděpodobně teda starší původní barokní pískovcová a je tam tedy název semper, latinsky tedy vždy, který teoreticky by se mohl chápat jako podsta německému architektu Gottfriedu Semperovi. Pod tím chrličem je udělaná nová mísa a na profilované noze z narezavělé žlutě středně zrnité žuly. Podle literatury je to německo-brodská žula a je tam tedy datum 1923. Potom nedaleko od ní, také v úplně výklenku jižního výběžku, je taková malá drobná fontánka. Jenom jednoduchá pískovcová s kloboučkem. Původně tam tedy byl průchod, kterým se dalo vcházet také do hradu, ale při úpravách hradu Josipem Plečníkem byl ten průchod uzavřen a ty vchody byly zaskleny. Další kašna na hradě se nachází v Císařské konírně, kterou můžete občas navštívit. Jsou tam různé výstavy, ale většinou bývá teda zakrytá a běžně se teda neprovozuje. Ten maskaron s tou hubicí, ten je původní, zřejmě pozdně renesanční nebo raně barokní. A ta pískovcová nádrž, ta je novodobá, ta byla vytvořena právě při rekonstrukci konírny na počátku 90. let 20. století. Potom velmi zajímavou, těžko říct, jestli je to fontána, je to takový vodní prvek, v impluviu v Novém Karlovském paláci, kde jsou tedy už přímo prostory prezidenta. Jsou tu teda původně udělané reprezentační prostory prezidenta republiky, opět tedy podle návrhu Josipa Plečníka. Je to monolitická kruhová mísa ze světlé slezské žuly na široké noze. Byla sem instalována v roce 1925. Původně tam byl snad jiný porcelánový kalich se světlem. Ten se nedochoval, takže ten dnešní skleněný je pravděpodobně dílem Otto Rottmayera. A pod tím světlem jsou malé trysky, ze kterých jenom tak mírně probublává voda. A proč impluvium? Impluvium původně bylo v římské vile, takové prostranství, kde byla nádrž, do kterého tekla voda, dešťová voda. A tady to vlastně evokuje ta místnost, která je taky obdélná a nahoře je světlík, kterým tam proniká světlo. Další kašna, která také není přístupná, je, ke které se asi pravděpodobně vůbec nedostanete. Je to škoda, ale je v jednom nádvoří paláce Šlechtičen. A ta kašna sem byla umístěna relativně nedávno. V rámci rekonstrukce hradu ji tam umístil architekt Petr Malinský, který objevil v depozitáři hradu tu původní teda pískovcovou nádrž a doplnil ji kovovým chrličem, na kterém je tedy umístěn i datum toho umístění, to znamená rok 1999.
poslední, která je na Pražském hradě, kterou bohužel také neuvidíte. Ještě před nějakou dobou tam sídlila Národní galerie, pokud se nemýlím. Tak tam v nádvoří bývalého, tedy jirského kláštera, najdete tuto fontánu, která je složená ze 119 kusů světelské žuly a jsou tam tři takové bronzové plastiky od Vladimíra Janouška. Je to tedy novodobá fontána, která teda bohužel taky dlouhodobě není funkční a jak jsem říkal, není ani přístupná. A pak tady mám ještě malý bonus na závěr. Pravděpodobně někteří o této kašně víte. Není úplně nepřístupná, ale dá se k ní dostat a dokonce se můžete dostat i k tomu bazénku. Je to kašna ve vestibulu České pojišťovny ve Spálené ulici. A více slavná než ta kašna je ten její obyvatel, což je úhoř Pepík, který tam, toto je už teda třetí Pepík, původně vlastně ten první tam byl od roku 1914 a žil tam neuvěřitelných 62 let. Když potom umřel, tak se tam objevil druhý Pepík, ten byl tam až do roku 2005 a teď je tam teda třetí, opět tedy zase bydlí ve své novodurové trubce a a můžete se na ní přijít podívat. Když poprosíte, tak vás tam k ní pustí, no a když projdete tím průchodem, tak vás pustí a Pepíka vám tam předvedou. Čím se živí? No, kromě jeho hmyzem a podobně, ale oni vám to tam řeknou, až se přijdete podívat a zeptáte se, tak vám všechno vysvětlí. Tak jo, já vám děkuju za pozornost. Pokud by byl nějaký dotaz, tak se ptejte. Jinak, jak tady píšu, pokud máte teda přístup na internet a chcete se podívat, tak stránky jsou pražskekašny.cz. Tam najdete nejen ty, které jste viděli tady dneska, ale spoustu těch dalších. A pokud budou i nadále další vznikat, tak tam budou i ty nové. Máte nějaký zmapkovaný kašny, který víte, že jsou, ale nemůžete k ním dostat? Jo, určitě. Takových je spousta, ale my už jsme museli to trošku zredukovat, protože těch kašen, které jsou třeba v soukromých domech, zahradách, je spousta. Jo, a ono potom je otázka, co ještě do toho zahrnout a co ne. Já na začátku jsem se snažil evidovat téměř všechno, ale to je jako nadlidský úkol, to se nedá. Aby jako kdokoliv si udělá nějakou fontánu na zahradě, tak to samozřejmě zase není asi něco, co stojí za evidenci. Spousta z nich jsou takové ty oby, fontány a podobně, jo, tak, tak ty určitě ne. Ale ano, jo, jako je spousta kašen, který bych třeba i rád viděl a nafotil, ale buď to jsem se tam ještě nedostal, nebo je to objekt, do kterého se nedá dostat, protože je opuštěný a neseženete kontakt na toho majitele, nedá se tam dostat a podobně. Většina i tady těch, co jsem se dostal, tak buď to byla náhoda, pokud to nebyly ty velvyslanectví, buď to, že drze jsem prostě někam vlez a zrovna bylo otevřeno, nebo jsem si počkal, až někdo půjde do domu, v případě třeba tam těch některých bytových domů, tak tam to není problém, tak když se člověk slušně zeptá, tak ho tam většinou pustí. A nebo se prostě domluvit s majitelem a když je majitel ochotný, tak mě tam pustí. Tak mě tedy nezbývá nic jiného, než přednášícímu poděkovat, že
přidat mu obligátní honorář, klubu za starou. Děkuji, pane Pavle Vaječné.